Tak já jsem přijel včera na večer, ubytovaný jsem zatím na hotelu, jenom tak jsem se lehce kouknul, je tady nejbližší obchod, tak měl si co koupit, když tak, a něco si budu hledat, no, radši bych něco jako mimo město, že mám rád ten svůj klid. Že pár kluků znám, no, spíš jako z mládežnických reprezentací, Filipa Nováka, Romana Valeše, znamená z těch mladých toho Pospece, Lučka Pernicu, no a zbytek jako přivítali nás, tak uvidím, co to bude dobrý ještě dál. Trénink dobrý, musím říct, že trošku náročný po tom volnu, že vlastně než se to rozběhá, ale bude to dobrý potom.